to nedokáže pochopit, protože tam vždycky je vlastně jakoby počátek a jakoby konec. No, ale z pohledu vlastně té přítomnosti teď, tak vše je naraz, takže kdo je první? No, jo, že tam je náhled, ten život v přítomnosti, tam je náhled prostě teď a tam není nic problém, no, je to samozřejmě, tam to ani jinak nemůže, tam nemůže být někdo, kdo něco vytvoří, už by to nebylo teď přece. Tam je to všechno najednou v teď. Mě spíš zajímalo, já jsem pak si říkala, že jsem to jako blbě se ptala, protože no, mě zajímalo vlastně, když řekneš, že to všechno je uvnitř, tak kde uvnitř to je? Uvnitř toho jednoho. Všude. Žádné uvnitř není. Všude. Ale to jsou právě ty slova, aby vaše mysl pochopila, tak se říká vlastně vyloženě o tom mechanismu. Ano? Že vlastně ta kytka nevoní. Ano? Jak tady byl ten koncert, jo, to jsou to informace, tak to, ten zvuk tu nebyl. On nebyl, on není. Toto není. To jsou informace interpretované. Tak, buď to můžeme to nazvat informací, můžeme to nazvat nějaké vlny, nějaká energie. A vlastně tady tyto smysly, celý ten aparát, to vlastně... Které jsou taky jenom informace. Které jsou taky jenom informace, ale specializované na dekodování jiných informací. Ano? No, tak vlastně díky senzorům, které jsou taky informace, když to chceš takhle, tak to vyhodnotí, vykreslí. Není to přesné slovo. No a vytvoří se vlastně v tom mozku, která je taky informace a nemá hranice. No, takže je všude. No a vzniká tady tohle. Chceš-li to takhle. Ale nepřemýšlejte o tom, co se týče v čase, protože to není možné toto pochopit. Ale taky to nejde sdělit, protože každé sdělení je čas. Iluze času. Každé sdělení. Trošku to jde. Jenom a už. A včera vlastně ještě, jak si Tomiku říkal, že vlastně jako ten virtuální počítač. No, že to je jakoby virtuální hlava, jako kdyby virtuální mozek. Ale on skutečně jakoby funguje, takže na tom je možný pochopit, že existuje i jakoby virtuální mozek, že je taky jenom informace. Vlastně chtěl říct, že vlastně zase to zkonstruoval jakoby člověk. Ano. Jo, takže to má vlastně svoje omezení, jasně. A vlastně ta lidská mysl to chápe jako něco... Jo, je to kopie vlastně to prostě toho originálu. No. Čiže kdyby to... Teoreticky to vědomí skolabovalo do sebe, tak nikdy nic nebylo. To, že se vám řekne uvnitř, tak aby mysl pochopila, že ona je stále naočkovaná, že všechno je zevně. Je tu prostě človíček, tady to. Ale ono se to dá pochopit i tak jako materialisticky, normální věci. Vem si, že tvůj mozek... Se řekne, je to ve vás. A když se zeptáte, a to je kde? To je všude. Jo. No. Ale dá se to i vysvětlit materialisticky, ano. Poslouchej. Tvůj mozek je ve tmě. Kdyby jsi myslela, že to dělá tvůj mozek všecko. Jo, tak je ve tmě, ta lebka je tlustá, tam je absolutní tma. A vedou tam jenom elektrický signály. Oči jsou snímače, kde vede drát jako nerv a tam tečou jenom elektrický signály nebo informace. Z uší tečou elektrický signály. Z těla po páteři elektrický signál informace nervama. Takže je to nějaký jako počítač, nějaký biologický, uzavřený ve tmavé bedince, což je ta hlava, do kterého vedou nějaký informace. A ten mozek sám vytvoří obraz v sobě, nádherné louky se svitem slunce tady venku z okna. A já se ptám na to, kde se ten mozek vzal. Teď neřeš, ale abys věděl, že to není venku, musí to být vevnitř toho mozku. No já vím, já jenom odpovídám Tomášovi, že tohle já neřeším. Ale i ten mozek je v něčem, v té bytosti, všichni jsme jedno já, jedno stvoření, jeden Bůh, a v něm, vevnitř, je ten mozek jako informační nějaká uzlina, jenom tvůj. On není nikde, jako. Je to v nějakém informačním poli. Že vlastně máš televizní signál, rádiový signál, on je všude, ale tak vlastně, ale když zapnu rádio, tak si naladím, tak ho mám, že? No, ale jinak je všude. Jo. To je nejjednodušší vysvětlení. Jednoduše vidíš, že tu louku, že ona je jenom ve tvým mozku. A proto každý to vidí jinak. V každém mozku se vytvoří zvlášť obraz. A je dohoda, že vlastně jako to vidíme. Já třeba vidím Romka takhle a ty ho můžeš vidět úplně jinak.
úplně jinak, protože my, já mám svůj obraz tady, co vidím, ty máš no, svůj já obraz. Já nevím, mně to nějak přijde, že to i to rádio, i ten mozek, jako kde se tam vezmou, že to je nějaký, že se to prostě jakoby teď vyjeví a od někaď, a nevíme odkaď. Tak. To mně přijde nějak furt jako... Protože to odkaď neexistuje. No. To máš další vrstvu. No nic, to mě přijde. Tak jsem ti řekl, že je to v tom organismu. Řekni mi, že to je nějaká koule a to je Bůh a v něm to je vevnitř, v té kouli, která je v jiné dimenzi. To jsou představy, které... Aspoň, jako je to jedno, není to tak, ale aspoň se dostaneš o vrstvu výš, jako nějakou představou. Ale jestli tohle potřebuješ, jo? To by tak být mohlo. Možná to tak je, ale to my nevíme. Ale k tomu možná to je koule plná informací třeba, nebo energie. Ale není, že? Tak když si to potřebuje představit. Říká, no? Tak vlastně k tomu bytí vlastně to nepotřebuješ vidět. Jo, nepotřebuješ, je to být. Vlastně, pokud je vnímané bytí, tak život je jednodušší ano. A to si myslím je celkem podstatné. Pak stejně přijde vlastně. Přečti si... Je to najednou pochopené a je to fakt tak strašně jednoduché. Přečti si knihu od Maxe Tegmarka, což je vědec známý, Život 3.0, kde vysvětluje, že ta umělá inteligence na svůj substrát nevidí. To znamená, nemůže se uvidět sama sebe, takže na to nikdy nebude odpověď, jak to vypadá. To nejde. Jak to vědomí jako vypadá, není možno nikdy zjistit. To z principu to není možné. Ono na sebe vidět nemůže. Proto to možné jenom vycítěvat. Jenom to bytí, jenom z toho cítíš to bytí. Tak v podstatě, když si zebereš, no. Tak vlastně dnešní fyzika no. Taky jo. Je to v podstatě jenom vycičování, protože ano. Oni jenom pokusama no. Dokážou dokázat, jo. Že no. Vlastně tam teoreticky může být nějaká částice a teoreticky může být ještě nějaká no. Síla, ale nemůžou to jako no. Demonstrovat. Ale tohle je třeba, vem si, že by byl třeba počítač, nějaký superpočítač, že by byl inteligentní a že by měl vědomí. A teď by se tě zeptal přes obrazovku, jak vypadám, nebo kdo jsem, že? A ty bys řekl, no ty jsi jenom nějaký obvody, dráty a něco, a pak tam běhají nějaký, nevím, prostě my nevíme, proč funguješ, jako to je... A on by jako sice žil, nebo by vnímal, ale on by se tě zeptal, jak vypadám, a ty bys mu ukázala fotku toho té budovy, tam vevnitř seš, tam jsou ty integráče a tak. Pomohlo by mu to nějak? Ne, on na ten svůj substrát nevidí. On nemůže se podívat, že on běží na nějakých pamětech nebo že tam běhají nějaký signály. To není možný. Tak jak ty nevidíš na svůj mozek, vlastně ty se uvědomuješ, ale nevidíš vlastně ty buňky a to nemůžeš vidět. Můžu ti dát fotku druhého rozpitvaného člověka, takhle to vypadá, ale ty tomu můžeš věřit, nemusíš, to prostě nikdy nemůžeš zjistit, jak tvůj mozek vlastně vypadá, funguje, když se uvědomuješ. To nemůžeš zjistit. To nejde. Můžeš se podívat, když někdo řekne, takhle to vypadá, takhle si myslíme, že to je. A můžeš to vědět? No tak můžeš tomu uvěřit. Nechcete si jít někam pokecat? Jano, ale ty jsi doktorka. To by to mělo bavit. Ale nebyla s námi na gymnázii. No, nejsem. Ale chtěla by být. Chtěla by být. Chtěla by být, protože ty se totiž, no, byla blízko. Myslím si, že to je cesta od nic po všechno vlastně. Se odehrávají od toho nic, který chce být všechno, se odehrávají vlastně různý varianty. Až opravdu bude dohrát úplně všechno, tak se začne od toho nic. No, vidíš to. To bude hodně těch. Toho všechno vznikne milion potenciálu jako toho dalšího všechno. Každé toho nic vlastně, když se to všechno rozdrobí do těch nic, to z toho nic. Každého nic vznikne všechno. Mm-hmm. Výborně. Ty jsi úžasná. Přesně tak to je. Tak jako paráda, jako když mám ty myšlenky, tak v té hlavě jako běhají, jak se spojují. Nic, prostě to všechno. Ale
Nevíš, co jim nechcou chtěli léčit, ale mi se to líbí. No, popsala, proč ten zdroj hraje tu hru, ne? To je ono. Je to stejný mechanismus jako jiný, jinak jinak naladěný přijímání, ale náhodou. Může být jako takové možnosti z toho něco dělat jako vše. Tomáš, jak se vrklo. Počkejte, ještě ostatní spolužáci. Onemocnijou. Oni jak nám to stárne, tak to bude čím dál tím nemocnější. Jenom otevřou brány té budovy. Já si budu muset... Tam bude mít novou kolonku v přihlašovači, že... Jo. Gymnázium Štenpel. 16.01. Spolužák, to bude spolužák, nebo ne, jsi spolužák. Ne. Ano. To bude nová psychiatrická diagnóza. Však jsem to už říkal, no, už to vědí. Já taky. To bude ono. Oni tam s námi něco provedli, já jsem to byl taky na brigádě. Já jsem tam byl 2 roky na brigádě, no, to bylo zajímavý. No. Tak záleží, v kterém jsi brigádoval pavilonu. Já jsem byl ve všech pavilonech. Ale to byste nevěřili, že tam je to jak vrátně, my tam mají krásnou. Klece. Jo, Havica to zpívá. Jo, ten byl taky u nás. A ten můj bratr nejmladší, co mu říkáme, co má přezdívku Stric Pepin, tam dělal správce sítě v tom Blahanici. Tím se všechno vysvětluje. No. Proto ho vyhodili. Jo. Jo, je to všecko propojené. Třeba tam pro nás udělají nový pavilon pro všechny. Skoro tam mají jako ty omezení, no. To oni si tam nedali sami, ale oni jsou s blbý těma lékama, takže oni nemají tendenci překonávat ty omezení. Když jsi říkala, že tady byl ten koncert a že to tady byly nějaké frekvence, tak ty aparáty, co tady byly, to zachytili všichni jako stejně? Nebo... Určitě, malinké odchylky, ano, pokud je tam porucha sluchu nebo něco vlastně, že... Já vám určitě poruchu, ale... když se vezmu oranžovou mítinu, tam to je oranžová mítina. Ne, to je růžová, my všichni říkají. Tak já opravdu vidím jiná. Ano. To jsem si ověřila v praxi. Všech jsem se ptala, měli jsme jedna vodu s oranžovo-černým zbarvím, to jsem si zavolala. Už jsem ti to vysvětlila. Ale měla být oranžový, ty máš růžovou. A já to vidím rád, že je to odpozice. Když to obejmout někdo, to funguje, ona uteče. Takže vlastně tam ty senzory, to je vlastně stejné, jako ten přístroj je stejný. Proto vlastně vidíte strom jako strom, ale někdo může vidět trošku jinou barvu, trošičku jinak ho vnímá, protože to vidí trošku jiným. Každý má svůj obraz. Třeba představit, to taky trošku zkresluje, ale ten základ tam je. Ano? Ten strom můžeš jako ještě ohmatat, takže tam se můžeme zhodnout, že to je strom. Ale jak chceš tu barvu, to je opravdu barva, když máš tu pozornost obrátěnou jindy, tak vlastně nepočuje ani ten koncert. No, přesně tak. Už jsem ti to vysvětloval. Na to máš soukromý seminář. Je to prostě tak, že každý má vlastní obraz v hlavě. Dekoruje tu realitu každému trošičku jinak podle obsahu myslí různých prostě. Takže někdo vidí barvu jinak, protože to je jenom dekodování té frekvence a ten mozek to jinak. To je tabulka počítači a tady ti vyjde 15, tak 15 je oranžová, no. A tobě vyjde 16, takže ty vidíš oranžovou, oni vidí růžovou, to je jednoduchý. Prostě tvůj dekodér je
trošičku jinak nastavený, nic tam není zvláštního na tom, žádná záhada to není. Je to zelenkavý. A když je někdo pod vlivem nějakého astrálu nebo nějakých prostě představ, tak třeba vidí skřítky do toho jeho obrazu, jsme to tady probírali, do toho jeho obrazu, co vidíme všichni stejné, tak já tady vidím skřítka, že tam sedí, protože se mi tam ten obsah myslí, mi tam nasuperponuje další bytost, kterou vidím jenom já. Takže můžeme, každý může vidět něco jiného, ale ten základ je stejný. A taky třeba já jsem třeba z toho včera koncertu, mně se udělalo až, že jsem musel odejít, že to bylo tak intenzivní a někdo třeba vůbec nic, že to je reakce na to. Jako, každý to vnímá jinak, ale zároveň stejně. Já bych chtěla mít, můžu mít ještě na Marcelku jednu otázku, ona teda je asi trošku, jako, že se úplně netýká toho, co, o čem teď jsme tady mluvili. Já bych se chtěla zeptat, jaký máš, Marcelko, názor na karmu? Protože... To už bylo řečené. No, netopí. No, to je žádný názor, ale v podstatě z úrovně celistvosti karma neexistuje. Z pohledu duality, ano, se to tak říče. A to bylo to, co bylo vlastně řečené, že ta příčina následek dneska o tom bylo vlastně řečené, ano? Že z pohledu celistvosti se pouze všechno děje, a velice dům, no, na to není výraz, že důmysl, to je slabé slovo, prostě děje, ano, i dokonale není přesný výraz, prostě děje. Už bychom to někde to. No a to se teď vlastně příští jakoby nebo rozděluje. V tom duální vnímání ten mozek to jakoby vnímá, tak jeví se mu to jako příčina, následek, takže tam to platí. No ten samoděj je ta karma, že ty těla vlastně jakoby se vyvinou podle toho předchozího, ale není tam žádná individualita, která by měla karmu. Vlastně. Ale vlastně příčina je v těch předchozích generacích je ten následek, že? Tak když to jede samo. No ta mysl hledá příčinu vtedy, když je spokojená s tím, co je, to vlastně to pramení asi v tom, že chce nájsť důvod, alebo... To je i o přístupu k tomu, jestli jsem vděčný za tu situaci, která tam je, nebo naopak mám k tomu jakože odpor, nebo je to jenom, co se mi děje. Někdo to má jakože karmu, protože cítí křivdu a někdo je za to vděčný, že se Tak jo, broučci. Tak dobrou chuť. Já vás poprosím, jestli můžete dát...